jsme a co děláme? Abedyk. Tiskárna stvořená s láskou ke knihám. Od roku 1995 neustále vyvíjíme naši činnost. Nabízíme nejkvalitnější tisk pro polské a zahraniční vydavatele. Spolupracujeme s 350 nakladatelstvími. Ročně vyrábíme více než 30 milionů knih. Nejmodernější technologie. Rychle a spolehlivě. Abedyk. Specializujeme se na offsetový tisk ve velkých nákladech, rotační i archový. Využíváme nejmodernější stroje typu Heidelberg, které zajistí preciznost a vysokou kvalitu reprodukce barev. Nabízíme rovněž digitální tisk v injektové technologii umožňující tisk menších nákladů již od 500 kusů. Různorodé druhy papírů skladem. Více výrobních linek provozovaných paralelně nás nenutí využívat služeb subdodavatelů. Zajišťujeme kontinuitu výroby a dodržování termínu. Just Books. Měkká i tvrdá vazba je naší specialitou. Nabízíme širokou nabídku zušlechtění, nanesení folie, lakování, horkou ražbu nebo embossing. Dáváme si záležet na každém detailu, proto aby hotový produkt zaujal svou kvalitou a trvanlivostí. Služba, která dělá rozdíl. Naše služby nekončí jenom tiskem. Zajišťujeme komplexní služby počínaje technologickým poradenstvím, zákaznickou podporou až po logistiku. Díky tomu se naši zákazníci mohou plně věnovat tomu, co je pro ně nejdůležitější, a to je vytváření a vydávání knih. S péčí o životní prostředí, lepší zítřek, tisk s důrazem na zodpovědnost. V Abedyk sázíme nejenom na nejvyšší kvalitu, ale rovněž i na sociální a ekologickou odpovědnost. Papír, který používáme, pochází výhradně od dodavatelů, kteří svou činnost provozují v souladu se zásadami odpovědného lesního hospodářství a aktivně vystupují proti drastickému odlesňování. Usilujeme o minimalizaci našeho dopadu na životní prostředí. Máme vlastní fotovoltaickou elektrárnu, která pokrývá 80% energetické spotřeby potřebné pro výrobu. Abedyk to je víc než moderní stroje a pokročilá technika. Je to především tým lidí, kteří se zájmem a aktivním zapojením realizují každý projekt. Už 30 let se aktivně pohybujeme ve světě knih. Každý se snažíme všechny kolem nás přesvědčit, že tisk může být rychlejší, lepší a pohodlnější pro vydavatele. Tiskněte s námi a ihned poznáte rozdíl.